Při této zkoušce motor běží při částečném zatížení 2000 otáček a 56 Nm, což je přibližně 12 kW. Tento režim byl zvolený proto, že při něm dochází k největšímu zanášení vstřikovačů. Délka prodloužení vstřiku je vlastně výsledkem zkoušky a pokud použijeme standardní palivo bez jakýkoliv aditiv, dojde k průběhu prvních 48 hodin k zanášení vstřikovačů až na úroveň 45%. Na grafu je vidět průběh zkoušky. Zde je vlastně stav po 48 hodinách, kdy dojde k přepnutí paliva ze sousední nádrže, ve které je kušební palivo s přídavkem aditiva VIF. Z grafu je naprosto jasně vidět, že okamžitě po přepnutí je zahájena čistící fáze a k dokonalému vyčištění vstřikovačů dojde přibližně po 12 hodinách a dále potom už se křivka nemění a vstřikovače jsou na stejné úrovni znečištění jako na začátku zkoušky. Pro každou zkoušku jsou použity nové vstřikovače, které jsou zaběhnuty po dobu 4 hodin a následně vyčištěny. Tak to vypadá vstřikovač, který je připraven pro zkoušku. Na dalším obrázku vám můžu ukázat vstřikovač, který je po zkoušce, kdy aditivum naprosto dokonale čistí. Takhle oproti tomu vypadá vstřikovač, který prošel zkouškou 72 hodinovou a aditivum nebylo příliš účinné.